Vytvoření nové Prezi prezentace je velmi snadné. Po otevření online aplikace Prezi klepneme na login v pravém horním rohu Prezi nabídky. Otevře se přihlašovací formulář pro vstup do Prezi. Vyplníme v prvním políčku e-mailovou adresu, která je zároveň přihlašovacím jménem a v druhém poli pak námi při registraci zvolené heslo, které jsme si jistě zapamatovali. Přihlášení pak dokončíme klepnutím na tlačítko Login. Otevře se náš osobní Prezi profil. Vidíme jméno Jan Malý. A v New Prezi pak můžeme vytvořit novou prezentaci. Vyplníme formulář pro vytvoření nové prezentace, nejprve název nebo title, například pokus 1, a krátký popisek, anotaci prezentace, description. Potvrdíme klepnutím na tlačítko New Prezi. Objeví se logo Prezi a poté výběr šablon templates. Můžeme si vybrat z nabídky připravených šablon, ale protože zde použité fonty písma nemusí umět češtinu, vřele doporučuji volbu výchozí, tedy prázdné šablony blank. Editaci nové prezentace zahájíme klepnutím na tlačítko Start Editing a na ploše plátně Prezi se zobrazí první tvar, rám, frame ve tvaru hranaté závorky s možností vepsat text. V levém horním rohu plátna se nachází hlavní nástroj pro vkládání a úpravu Prezi objektů. Vkládání objektů, videa, tvaru, kreslení rámu pro seskupování objektů, vytvoření a editování cesty, spojování objektu a rámu, výběr přednastavených témat. Zde v levou prostřed je velmi jednoduchý nástroj pro zoomování plochy, přibližování, oddalování a náhled na celek. V dalším instruktážním filmu se pak budeme zabývat vkládáním objektů na plochu, tedy plátno Prezi.